Dost, já nemám sílu na to. Mrázo, řekni něco. Vypadni z tý, Michale. Ježišimar. Pavle, jak to vidíš? Bude něco? Ne, zavírám. Zavírám. Tady se zavírá samoška. Jedno tam, vole. Počkej, tam je na oce. Ty Martine, klidni, co jsi na videu, ty prase. Ty vole, až to ukážu mamě, ty vole, ta se bude divit, vole. No já to myslím z dokumentu a dám to na YouTube, vole. To je hromadný Grupex. Ty vole, čo to? A pokračuj, Mandy? Dívej, Vaňa, dívej na Vaňu, dívej na to prase. Vaňo, ty stará prasnico. Co na Mandy? Mrázo, řekni něco do kamery. Nezajímá mě to. Ne, to jsou to prase. Já bych do toho udělal díru. Vypadni, Mrázo. Zavěr Vaňu, ty vole, uní, vole. Máš dvě? Vaňo. Tomiga, co na to říkáš? Jo, já nemám nauču. Ježišmarja. Paní, půjď mi mobil. Tady si to střídá jak na ministerstvu, holky. Já si mám Mrázu, ty vole, abych to pomlátil. Mrázo, to je strašný, že? Mrázo, řekni něco, vole. Dívej, prepokov. U mě tady zapomněl. Láďo, co ty na to řekneš? Ty vole, Jenom mě ber. český čuráci, kurvy, mrdy, nic. Jasný, vole. Ber to, vole. Slušný holky. Holky, ale nebuďte dračice. Oši, toto bude na YouTube, ty vole. Perverzo raku, ty vole. Jak to bylo? Já to vypusté sem. Tady přivrátil, na dobrý. Uně, Láďo. Budeme spát z hůru nohama. Co tam děláš? Kurva, pičo. A ty postele tady rozbiju dneska večer. Hej, ale ještě je brzo, ještě na to nechoďte tak rychle, já vidím tady jenom zadek zas. Pavle. Co? I vyrožni! Rožně nemá noční režim. Pavle, řekni něco. Já nevím. Co se nedá? Vaňo, podráždí tu prdel. Tome, řekni něco. To je úplně perverz, že? Michale. Jak ufon, vole. Dobrý den. Dobrý. Mrázo, to bude na internetu, ty vole. Nikolko, kam si dá mobil? Pavle, Vaňo, si tam, vole, pičo. Kdo se tady peleší, vole? kdo se tady peleší? Pryč. Ty vole. Kláro, kuk? Ano. Dobrý den. Jsi zvrhnul toto, ale. No tady už je to úplně... Tady je to absolutně out of control, vole. Ty vole, je to, že já jsem tady sám. Ježíš, promiň, Třeba kdy on mě bude ty klíčky, takže to potřebuje. Žunte se, já si chci sednout. Vaňo, uhni, ty máš tlustý sklo. Já se neším. Šuň se, ty Ne, tady si Myša. Dělej. Myša, kam se? Pičo, 4 minuty, vole. Šunce, ne. Šuň se. Čale, já si chci sednout na polštář. Já se to nevlezu. Vaňo, já se tam nevlezu, ty prasnico. Já si to prasnicu. Vaňo, to stará. Počkat, Maria. pičo, bych chytla křeč. Mrázo. Pičo. Hey, vy dva, oj, guys, what the fuck you doing? Ty vole, já jsem Rosenberka, ty vole, toč tam to prodám, ty vole. Schneiderec, co děláš, vole? Ty vole. Udělej to ještě jedno. Dobrý, je to nafilmované. Pičo, Rosenberka, koupí se euro, ty vole. Tady vidím, jaký si boty, vole. Ne, ty se košej, normálně už tady nic. Ne, tady je jenom taková normální fotka, chápeš?